Čau, vítám vás u dnešního podcastu, u one man castu, ale dneska bys to neměl jmenovat asi one man cast, ale two man cast, protože jsem tady s Tatrákem. A ah, zdravím. A my se odem ptát na nějaké otázky. Takže, eh, jak by ses vlastně divákům sám představil? No já jsem Tatrák, takhle já se představuji. Eh, kde jsi nejdál byl na světě, jakoby? No... Tak to jsem byl v Polsku někde za hranicema, v nějakém bunkru, který tam měl minu, ale už jsem zapomněl, co to bylo za bunkr, no. Tak a teď, abych vám řekl něco o Tatarákovi. Takže, Tatarák začal jako Minecraft YouTuber, ukazoval různé zajímavé módy, nebo pár tipů ohledně Minecraftu, třeba moje oblíbený video, je o raketkách, to jsem v životě neviděl, že se dá takhle jako nějak udělat, to, to, mě, to je hodně zajímavý. Z Niku Tatra 456456 456 se přejmenoval na Tatráka. Poté natočil pár videí a skoro před rokem vydal svůj první vlog z Plzně. Poté točil pár videí o Legu a poté začal být známější a jeho sledovanost začala růst, což mu samozřejmě přeju. Na Tatrákovo YouTube kanále jsou dvě videa se mnou, takže se na ně běžte určitě kouknout. A v současnosti se snaží vrátit k hudbě. Takže, nejdřív se zaměřím na YouTube. Takže první otázka je, jak jsi začal natáčet na YouTube? Jak jsem začal? No, tak myslíš jako z jakého důvodu? No, jak to všechno začalo, jakože... Jak se dostal k YouTube, že by si jako řekl, aha, můžu to zkusit jako začít natáčet. Uh, víc, víceméně uh, ano, byla inspirace z nějakých mých oblíbených uh, tvůrců. A bavilo mě to je sledovat, a já jsem si řekl, že bych to mohl zkusit jako taky. Neměl jsem na to sice jako to nejlepší vybavení, jo, ale víceméně počítač byl je stejný až do posud. Ale mikrofon nebyl a nebylo to zkrátka to nejlepší. Ale baví mě to, bavilo mě to, i když byly nějaké přestávky a rozhodně nechci skončit a vidím v tom dobrou budoucnost. Tak to je dobře, to je samozřejmě dobře. Uh, teď je tady další otázka, a to je, co je tvůj cíl na YouTube? No, tak to je <laughs> velmi široká otázka každý by si asi jako řekl, že prostě, aby mu to vydělávalo nějaký peníze, ale to já ani tolik nepotřebuju. Mně stačí, když to lidi bude bavit, bude to bavit i mě, bude spokojená komunita, najdu si kamarády a prostě, když to bude klapat všechno. No, ok, ok. Uh... Teď jsem se o tobě našel, uh, jsi měl starý web, kde ještě máš starý jméno a podle toho, uh, co je tvým, na tvém webu, tak je tvůj plán do budoucna natočit survival, cesta na měsíc, lomeno ultra hardcore. hardcore. Uh, změnil se nějak tvůj plán? No tak to byly <laughs> dávné plány, když jsem uh, jako Minecraft hrál jako jedinou hru což jsem jako dával na výběr, jestli bych točil tu cestu na měsíc, že jsem našel nějaký pěkný jako mod, a nebo bych jako točil normální jako hardcore sérii. Takhle, s Minecraftem jsem neskončil, já bych spíš natočil normální survival, Dobře, a nedávno si natočil, teď už tři v době psání scénáře, tak to byly teprve dvě videa ze SnowRunnera. A když si mi řekl ten název té hry, tak ze začátku mě nenapadlo, jakou, o jakou hru se jedná. Ale potom jsem se na to vzpomněl. A je vidět, že SnowRunner je dost populární hra, protože na tom tvém jednom videu je 250 zhlédnutí. A na tom úplně prvním ze SnowRunnera je přes 450, to, jako, to, to, to ti gratuluju. Máš k tomu něco jako... To podle mě dáme těch 500 zhlednutí na tom prvním videu. Ok, 490 tam teď bylo. Ale už jako se mi kvůli tomu videu ozývali nějaký fanoušci, že se jim to líbí, že mě našli prostě, že se jim líbilo, že někdo rozjíždí novou sérii právě z téhle hry. A já jsem za to moc rád, že prostě lidi se mnou komunikujou a líbí se jim to. Jo, jo, já taky hr mám hrozně rád tu interakci s publikem, ale zatím se mi ho tolik nedostává. Koupil jsi nedávno teda nový mikrofon, uh, chceš nám o něm něco říct? Jen to, že na něj říkám všechno, takže všechno, co slyšíte, je jeho dílo. <laughs> Jaký skupině lidí bys ten mikrofon doporučil, jestli jako hráčům nebo někomu ještě dalšímu? No tak ten mikrofon v základu je asi spíš určený streamerům, což jako vlastně vůbec nevadí. Já bych ho doporučil prostě všem, který prostě nějak začínají, nechtějí nějaký prostě předražený mikrofony do toho začátku, ale podle mě by to stačilo i jako profesionálům skoro. A teď, teď si mě teda ještě mě napadla jedna otázka, Uh, budeš teda streamovat někdy? Jo, někdy bude stream, určitě. Jo, je to, jako, je to v plánu jako v budouc do budoucna. Uh, no, nejspíš příští rok až. Aha, aha, dobře. A, a proč až takhle jakoby, dlouho? No, uh, protože uh, se bude měnit počítač na, na, na výkonnější, právě. A po tom novém roce uh, bude prostě nová možnost. Uh, bude prostě lepší počítač, budu mít lepší možnosti jak na nějaký lepší hry, tak i na to streamování hlavně. Protože momentálně na tom jako nejsem moc dobře s výkonem, jo, ale... Jo, a máš v plánu uh, mít uh, normálně jako laptop nebo stolní počítač? Právě, že teď mám jako laptop a plánu mít stolní počítač. Protože já zas tak často jako necestuju, jako ty. Trochu cestuju, no. No, já natačím videa z domova, takže za tu cenu, kdyby jsem za stejnou cenu koupil laptop a stolní počítač, tak by na to měl být líp ten stolní, takže. Jasně, no to chápu, tak když natáčíš gaming, já teda vlogy a různý uh, videa zvenku, tak prostě se mi ten laptop hodí a to by se nej jako hodí určitě ten stolní počítač, to chápu. No, no. E, na kanále máš, myslím, že tři videa o Legu. Je v plánu natáčet ještě nějaký videa o Legu? Tak to hodně záleží na rozpočtu. Jelikož moje kamera by na to potřebovala být lepší. Lega mám dost i i k tomu, aby se točily recenze jako zpětně, jo? že nemám ani tak starý sety, mohl bych točit prostě to, co už mám, e, šlo by to, jenže ta kamera na to není dobrá, a jelikož teď bude nový počítač, e, k tomu potřebuji nový monitor, e, repráky si koupím i nový, e, klávesnici tu mám v pohodě, mikrofon mám v pohodě, ale hlavně ještě plánuju herní volant. Uhum, jo, jo, to jsem slyšel v jednom z tvých dílů s NowRunneru, to jo. No, už jako usilovně vybírám, no tak těch videů je docela jako hodně. Jo, chápu, no, chápu. Ale tam stačí asi jako, tam by i stačila nějaká prostě jako webkamera, prostě jako máš na, já nevím, na nějaký jako konference. To by podle mě stačilo, ale jako chápu, že ten rozpočet, pokud si uh, plánuješ kupovat uh, tolik věcí, tak určitě ten budget nebo ten, ten rozpočet není tak uh, nechci říct, že velký, ale jakože už ta kamera je prostě drahá. Jakoby. Mm, je trochu omezený, no. No, tak přesně, jo, to jsem mohl říct. No. Uh, na kanále máš jeden jedno jediný video z venku, a to je z tvýho výletu do Plzně. Uh, máš v plánu natáčet i dál takovýhle videa zvenku? venku? Takhle co můžu říct: uh, mám materiály na 12 dalších videí zvenku. venku. tak to je hodně. Uh, jedná se o právě ze známých měst Karlovarského kraje, na který jsem chtěl natočit sérii, protože jsem tam byl nadovolený a procestoval jsem tam fakt hodně měst. Ale jak jsem začal točit ten snowrunner, tak. Mně to víc chytlo, vypadá to, že to chytlo i ty lidi a měl, dal bych si, je, musel bych si s tím dávat víc práce než teď a dle mě by to nemělo ani takovou úspěšnost, jak to teď má. Jo, chápu, no, chápu. Ale tak to je, to je dost zajímavý, že to je jako, že, že by to byly videa o každém městě jedno video, nebo? Jo, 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 přesně tak, nebo tak nějak, bylo by to spíš s takovými cesty, no a hlavně tam je, tam je dost jako celkem jedno, kdy to vydáš, takže kdyby třeba už tě SnowRunner nebavil, nebo bys chtěl změnu, tak prostě to můžeš vydat prakticky kdykoliv. Třeba určitě, no, ale je to zase formou jako fotografii především. Jo, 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 jo. E, Teď je tady taková otázka, jakoby obecná, e, co všechno za techniku používáš na natáčení? Myslíš jenom na natáčení, jo, takže to, co k tomu nepotřebuju, tak, no, jo, jo. Chceš jako přesný model, jo? No, tak třeba jenom některých věcí, třeba, já nevím, jaký používáš sluchátka? Dobře, sluchátka, hele, přiznám se, používám uh, Niceboy Oryx X330 Kubix, mám pocit, že se jmenujou. Tak pak používám samozřejmě mikrofon Tras GXT Mita Plus, to už asi víš. O tom má, o tom, o tom má tak Tatrak i video na svém kanále, takže se na něj běžte podívat určitě. Na ty sluchátka jsem taky plánoval udělat video, už jsem jako natočil unboxing, ale... Taky to nějak trošku padlo. Jak to? Jak to? No začal jsem točit ty hry, no. Jo, takže teď tě prostě chytli. Můžu prozradit, že bude video ze subnautiky. No, sice se to video úplně nepovedlo trošku FPS-kově, ale s lepším nastavením určitě ty další budou lepší. No, ale vraťme se k těm uh, věcím na natáčení, jo. No tak hele, uh, notebook používám, nějaký uh, nějaký Asus, nevím, prostě... Jo, to, to je jedno, to je jedno, to nemyslíš to. Ale třeba mě zajímalo, uh, jakou používáš myš. Uh, myš používám, uh, co takhle oni ní vím, uh, Yankee Mouse Resistance. Já ještě bych se chtěl vrátit to k tomu gamingu, že fakt jako... Uh... Ono někteří lidi říkají, že jako uh, videa zvenku, ty vlogy a prostě videa, který prostě to, tak uh, že trvají na sestřih, na sestříhání vlastně díl než uh, všechny jako herní videa, gaming, prostě je to, ale já si to úplně nemyslím, že myslíš si taky, že uh, jako by ty herní videa sestříhají rychlejš a líp než ty, než ty zvenku ty videa? tu otázku, ano, jsem pochopil a záleží, co je to za hru. U hry, kde je jako důležitý ten gameplay, kde prostě je důležitý to, aby lidi viděli přesně to, co se v té hře hraje a jak to hraješ jako ty, tak tam je ten střih samozřejmě jednoduchý, protože tam je hlavní téma to, co se v té hře dělá. Ale když je nějaká hra, která prostě trvá strašně dlouho, anebo je tam prostě něco nezajímavého a uh, je to prostě jenom v nějakým principu, nějakým logickým třeba, jo, ale ten postup mezi tím není tak důležitý, tak, uh, tak je samozřejmě lepší to sestřihat víc. Takže záleží na typu hry určitě. Jako. Jo, jo. No a já jsem se na tohle chtěl zeptat, protože jsem se teď vrátil zase ke gamingu, k ke, ke hraní her. A Taky teď budou vycházet videa každý týden, konečně, protože dřív mi to trvalo hroznou dobu. A dost přemýšlím nad tím, už jsem to trochu i zavedl, že budu vycházet dokonce dvakrát týdně, ale nevím, záleží asi, jak bych to stíhal. A právě jedno video teď jsem stříhal a to mi trvalo dvě hodiny. A říkal jsem si, tyho, takhle dlouho mi vlastně trvá se stříhat jedno nevím, sedmi, osmi minutový video zvenku, což mi přišlo docela zajímavý. To je, to bylo 15 minut nakonec, asi, nebo 11 uh, hraní a, a, prostě 8 minut bych to sestříhal, jakože toho, za ty dvě hodiny bych sestříhal 8 minut z, z videí zvenku a 15 videí uh, gamingu, takže asi na tom něco bude, že prostě ten gaming se stříhá líp, a je to trochu jako jedno, jednodušší. Ale, ale je pěkný, že si na tom dáváš takhle záležet. E, taky záleží, jak hezký chceš mít ty videa, jako samozřejmě můžeš dát na, každý, na každou sekundu nějaký filtr udělat jako fakt úplně dokonale sestříhaný video, může ti to trvat třeba týden. I když to video má třeba dvě minuty, klidně ty dvě blbý minuty, ale když to fakt chceš mít jako perfektní, prostě hustý, tak čím díl na tom budeš dělat, tím lepší to video bude určitě. Teď tady mám otázku, co je pro tebe jakoby nejdůležitější kus techniky k, k natáčení videí? No tak počítač je asi nejdůležitější úplně ke všemu tento řídí. Já teď mám asi důležitější ten mikrofon. Ono to jako dost už jako vypovídá o kvalitě toho videa ze začátku, jak slyšíš ten zvuk, takže v, mikrofon je pro mě jako důležitý. Teď. Jo, to jsem, to je právě i podle mě, jakoby, jeden z nej, nej, nejdůležitějších věcí, jakoby, techniky k natáčení videí, protože když má někdo špatnou kameru, ale má dobrý zvuk, tak se na to dá jakž tak koukat, ale když máš prostě skvělou kameru a ten mikrofon stojí fakt za nic, tak Prostě podle mě se na ten divák jakoby nepodívá a tím pádem ztrácí prostě ty sledující. A podle mě ten mikrofon je fakt důležitý, no. Jo, mám podobný názor, no. E, teď e, tohle teda na tuto otázku vím odpověď nejspíš. V čem stříjáš videa? V jakém programu? Ano, tak já stříhám videa v programu Shotcut. E, da Vinci Resolve jsem nějakou chvilku vyzkoušel, ale je to strašně obtížný. Jednak je to obtížný na můj počítač, že tam je potřeba jako trošku vyšší výkon a tak je to obtížnější pro mě, protože je toho tam sice víc, ale je těžší se v tom vyznat a trvalo by mi strašně dlouho, než bych se s tím naučil a trvaly by mi i díl ty střihy, takže jsem zatím zvyklý na shotcut, vyhovuje mi a to mi stačí. Jo, jo, já, já taky střihám šotkatu a jako je to fakt prostě každým střihem, prostě každým sestříhaním videa se podle mě i něco naučím a to, to mi přijde úplně jako geniální, že to je vlastně střihač samouk, jakoby, že, že, prostě se tím dokážeš sám učit. Co sám sleduješ na YouTube? Uh, no tak já sleduju teď v poslední době uh, videa z Eurotrack Simulatoru 2, ale když to vezmu obecně, tak spíš ty hry, a občas nějaký e, TikToky nebo nějaký takový reakce na Reddit a takovýhle věci. Mm -hmm. Jinak taká zajímavost, asi to už věděl, ale Eurotruck e, Simulator, tak je vlastně česká hra. E, ano, to to vím. No, takže to je jenom taková zajímavost pro diváky. A tady mám takovou e otázku, který doufám, že porozumíš. Já jsem to fakt napsal jako podle mě dost blbě. Jakou sociální síť používáš úplně jako nejvíc a jakou právě jako, že tolik úplně nepoužíváš? Tak nejvíc sociální síť používám Discord, přes který spolu teďka mluvíme. Jo, bohužel není to rozhovor naživo na jeden mikrofon. E tam jsem jako velmi aktivní, mám tam svůj server, teďko novej, ale... A nejméně používám, no takhle, ty, co jako už vůbec nepoužívám, ty jako vyřadím to. Nejméně používám asi Instagram, protože nechci jako nic říkat, někdo to prostě má rád, jo. Je to jako můj osobní názor, ale... Prostě lidi mi o tom něco řekli a já o tom vím svý. Já tu aplikaci prostě nemám rád, jsem jako naprosto proti e, ní, ale dle mě dělá jako špatné věci, ale na to má každý názor svůj, jo, takže to neberte nějak. Aha, zajímavý, ok. Chápu, takže, takže Instagram je jako nejméně používaná síť, jo, jo, dobře, dobře. No, jo, snažím se ho jako omezovat, no. Jo, chápu, chápu, dobře. Uh, teď je tady dost uh, taková otázka, na kterou už si vlastně jako prakticky odpověděl. A to je, jestli bys chtěl mít YouTube jako práci. Chtěl to ano. Určitě uh, by mě to bavilo, ale uh, já zatím jako nem, nevím tolik o tom, kolik ten YouTube jako vydělává. Taky trošku dáno tím, že nevydělávám z něj. Já si totiž proto neumím představit, vlastně jestli by mě to uživilo, jo. Já musel bych být úspěšný a což jako kdybych se zaměřil pouze na to jako profesi, tak v tom by asi problém nebyl, jo. Ale já si furt neumím představit, že bych prostě to měl jako profesi a že by mi to vydělávalo dost na život. Sen je to pěkný, je to pěkný, ale... Nejsem si tím jako jistý, no. Uh, teď se teda od YouTubeu trochu přesuneme uh, k cestování. Bo, bohužel si říkal, že moc necestuješ, ale tak uvidíme. Uh, už jsem se tě teda ptal, kde jako nejdál si byl, ale co bylo to nejhezčí místo, kde jsi jako kdy byl? Uh, tak uh, ježiš, tuto otázku jsem vůbec nečekal. Uh, nejhezčí místo, kde jsem byl... Hele, já jsem teď byl na tý dovolený. Já jsem byl v Karlovarském kraji a tam je spoustu jako léčivých pramenů. A jelikož tolik míst jako neznám, tak co se mi určitě líbilo a je to fakt srdcová záležitost, doporučuju to vidět těm, kdo to neviděli, zpívající fontána v Marianských lázních. Když tam zajdete na devátou nebo na desátou, tak jsou tam i světla, je to ve tmě a to je nádherný. To u toho skoro brečíte jako. Aha, dobře, zajímavý. Takže to je to je určitě jako jedno z nejkrásnějších jako míst. Ne úplně přírodní, ale. No, takže videjka jenom čekají, ale. Mm, fotek, fotek mám dost, no. Ne, tak když tě baví, když tě baví Snowrunner, tak si toč Snowrunnera, veď. <laughs> takže, uh, mám tady další otázku. A tahle, uh, nevím teda jak to bude. Uh, máš nějakou vtipnou historku, kterou, která se ti stala právě při, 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 cestování? No tak vtipné historky při cestování, jednak jich je pár v tom videu výletu do Plzně. T trošku, trošku české vlaky a s tím trošku zkušenosti mám. Ale vtipná historka... No nevím, jestli úplně vtipná, ale mě jako zarazila. Teď, když jsem byl na dovolený a jel jsem kolem zastávky Cheb v Šeboř, do Chebu jsem jel, tak vlaková stanice samozřejmě, tak ta stanice je jako daleko, takže pěšky tam nedojdu a já jsem na mapách tam viděl nějaký zatopený most v Šeboř. Je to jako velmi pěkná fotka, prostě most uprostřed vody, jo. Je fakt ještě jako na suchu z velké části. A já jsem si koupil jízdenku, abych tam jel, protože jsem jako hodně jsem plánoval natočit to video a zajímalo mě to, že to byla pěkný, že to byla pěkná jako podívaná na to. No a když jsem tam přijel, eh, bylo těžké najít spoje, aby mi hnedka navazoval vlak jako zpátky, protože je to malá stanice, tam nestaví každý. No a když jsem došel k tomu mostu, hm, tak tam rybařil rybář na tom, jo, takže mi úplně zkazil prostě ty fotky, no. Hmm, hmm, hmm. Tak to je, to je milý to docela. Eee, co máš rád na cestování? Co tě jako baví na tom cestování, co... No tak e, jednak objevování nových míst, ale e, mě taky baví spíš ta doprava. Mám rád prostě pohyb, dopravní prostředky, neříkám úplně jako letadlo a takovýhle, ale e, technický stroje mě zajímají a jsem rád, když je mohu vyzkoušet. Uh, tohle bude dost, uh, tak, podle mě se není taky budeš muset zamýšlet na touhle otázkou, ale je nějaký místo, na který, který byl tak hezký, že by ses na něj jako schutí hned vrátil? No, hele, to ti řeknu ta fontána. Schutí bych se tam vrátil, jako fakt. Klidně bych tam měl vlakem jenom, jenom se tam podívat a pak jel zpátky. Uh, no. Já jsem... Jako, co jsem cestoval teď naposledy, já už si nepamatuju to moc velký cestování před, ale místo, co se mi jako fakt nelíbilo. Hm, hele, já nevím, ne. Já jezdím, jezdím za nějakýma zajímavýma místama, který se mi jako líbí a mám důvod tam jezdit. Na špatný místa, proč bych tam jezdil, že jo? Leda bych to nevěděl, ale to se mi zatím nestalo dost zajímavá otázka, teda pokud moc necestuješ, tak tohle bude dost zajímavá otázka, ale kdyby si musel vybrat město mimo Českou republiku, kde bys musel žít jako prostě musel bys tam pracovat, musel bys tam jako žít, jaký město by to bylo? Uh, ale uh, bez ohledu na jazyk a kultury, jo, že bych tam jako prostě vyrůstal, neže bych se jako učil novýmu jazyku, že jo? Uh, no, já jsem spíš myslel, jako kdyby teď, prostě bylo by ti 18 a řekl bys, jo, a řekl si, jo, teď se chci přestěhovat sem. Mimo Českou republiku, no, to kamaráde je hodně těžká otázka. Já jsem, já jsem, já jsem nikde nebyl, uh, já si moc neumím tady v okolí. Ale jaký míst, jaký, uh, jaká země na tohle působí, jakoby, nejlíp? Španělsko na mě působí pěkně. Tam ti teda můžu říct, že jsou všichni zpomalený, ale jinak je to jako krásný. Španělsko je fakt pěkný, ale už jsou tam zpomalený, no. A poslední otázka ohledně cestování, tak je, jaký místo, nebo místo, město, nebo část světa prostě bys chtěl navštívit ještě někdy jako v životě? Jo, co bych chtěl navštívit? To Španělsko asi předpokládám. Uh, jednak, určitě, ale tedy se zamyslím, já jsem Chtěl jet do, do Gibraltaru, jestli si dobře vzpomínám. Ok, ta, ta, to je hodně hezký místo, tam bych se taky někdy v životě chtěl podívat. Je to je to uh, mezi Evropou a Afrikou, že jo? Uh, jo, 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 to je ten, že jo, prů, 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 průplav, ne? Průliv, průplav, něco takového. No, průplav asi, no. No, Já, já jsem právě si nebyl jistý, ale tam jsem se chtěl podívat... Uh, ne, že bych věřil na nějaké jako pohádky, ale e, zajímaly mě takové bajné věci a právě u toho Gibraltaru e, je pověst, že tam byla jako bajná Atlantida potopená, víš, tak proto jsem se tam chtěl jako vydat, jen tak, e, i když vím, že tam nic nenajdu. Uh, u Gibraltaru tam jsou taky dvě zajímavosti a to je, že je na přímo v Gibraltaru tak jejich letiště, tak je přesto letiště, nebo přes tu runway, jak se roz, roz, rozjíždí letadla, tak tam vede přes to dálnice, a když má zletět letadlo, tak se ta dálnice zavře a letadlo vzlítne nebo přilítne, a ta dálnice se zase otevře. To je hodně zajímavý, no. Jo, jo. taky to je jedna, jeden z důvodů, proč bych uh, se tam chtěl podívat. Potom druhá, že tam je, podle mě, i ta hora se jmenuje Gibraltar, a tam jsou, tam jsou opice, který jakoby umí krást. Jo, tak to je docela vtipný. A ještě podle mě jedna, a to je, že Gibraltar je mimo Schengenský prostor. Nebo ne, ne. Ne, možná, ne, on podle mě patří Velký Británii, ten Gibraltar. Ale nejsem si jistý, tohle je možný, že to je blábol jenom. No, tak teda, jako o tom teda moc nevím, ale ok, je to možný. Tak jo, teď přejdeme na obecní otázky, které mě tak nějak zajímají. E, co říkáš na elektromobily? O, oh, jo takhle obecní otázky úplně, já já na ně mám jako kladný názor. Mně já teďkon jako, samozřejmě nevlastním motorové vozidlo, ale mně vadí prostě ty plyny, jo. Já vím, že by to jako úplně neomezilo nějakou tu spotřebu nějakých těch, živo, nějakých těch přírodních zdrojů jasné, potřebujeme na to tu elektřinu tu energii, ano ne, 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 že by to úplně jako možná by to trošku omezilo ale jako nezlepšilo by to tolik furt by to bylo prostě stálý, že jo ta výroba, ta, se, ta by se nezastavila ale určitě by to bylo lepší pro lidi prostě co žijou ve městech že by tam prostě bylo čisto, no, jako v tom ovzduší. A ono i uh, právě jako radnice Prahy, tak oni právě i teď, uh, to, už, to už taky bylo dlouho, to už bylo třeba dva, tři roky, Tak uh, že auta, které jsou poháněny jenom na elektřinu, myslím, že jenom na elektřinu, nevím, jestli jak je to s těma, co jsou jenom polovičně na elektřinu, to nevím, to, o to se moc nezajímám, Uh, takže mají modré zóny na parkování zdarma, což mi přijde jako dost dobrý. No, tak to vypadá, že chtějí jako lidi k tomu nalákat. Má to své výhody, jako má to i své nevýhody. Když máš v autě elektřinu i, i jako spalovací motor, tak jasně je tam pak takový to, taková je ta poučka, že když si koupíš něco kompletního, tak můžeš prostě něco z toho vyměnit. Ale když máš, když máš jako cel, uh, celkově elektrický auto, prostě jako P, celoelektrický auto, tak tam, když se tím jako něco rozbije, nějaký hlavní zdroj, tak je to blbý, no. No to jo, no, to servisování je fakt na nic, no. No, no. Já teda, uh, elektromobil jakože, já jsem takovej dost, uh, Nevím, co se o nich mám myslet. Já jsem teda. Já, já hrozně mám rád zvuk aut, prostě motory a jako mám hrozně rád prostě uh, benzínové auta a naftové auta, prostě to. Ale já jsem dřív, jsem byl jako hrozný v tomhle, že, že jsem fakt říkal, ty elektromobily, to je úplně jako hrozný. A to, ale potom jsem se v jednom elektromobilu svést, to bylo podle mě Tesla model nevím, nějaký model, to nevím. Uh, jo, je to pěkný a jako nejlepší je to zrychlení, to je jako, to tě zaboří do té sedačky, to jako to bylo neskutečný, ale pořád jakože že první mé auto chci, aby nebylo elektrický, protože, nevím, prostě mám rád zvuk toho motoru. No a tak je to trošku logický z toho hlediska, že když se na ty elektrický bude přecházet, tak budou pak oblíbený ty spalovací. Protože Těch už bude málo a budou e, svým způsobem e, vymírat. <laughs> no a, a hlavně ty ceny, no ty budou nahoře jako blázen, jestli budou takhle jako... Takhle, když zdražej spalovací a zlevněj elektrický, tak pak e, asi bude trošku větší přesun na ty elektrické auta, že jo? E, Abychom se dostali od aut, tak další obecná otázka, tak je, patří ananas na pizzu? Taková, s blbá otázka. Já nejsem na takovýhle ty vtípky a takovýhle blbý otázky. Na otázku patří ananas na pizzu řeknu, že patří, protože se taková pizza vyrábí. Kdyby nepatřil, tak ji nedělaj. Já neříkám, že mě to chutná, někomu to chutná, ale patří tam, tak patří, když to lidi kupujou, jedí, vyrábí se to. Jo, dobře, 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 dobře. Chápu, chápu. To je taková dost uh, zajímavá otázka, že, že takhle fakt jako se dá odpovědět. A pak tady mám, uh, jestli koukáš na Netflix, jestli máš předplacený? Ne, nemám. Uh, ačkoliv mám na ovladači na televizi uh, to největší tlačítko Netflixu, Netflix nemám, ne, ne. Jo, jo, dobře. Hele, tak rovnou jdeme na ten kvíz. Téma teda ještě nevíš, uh, to ti teď řeknu. Uh, inter, internet zakázaný. Jo, jo, googlit si nesmíš, to, to jako... Ježíš Maria. Ty otázky jsou poměrně. Některé jsou lehký, některé jsou fakt těžký A uh, zeptám se tě, uh, jaký myslíš, že bude téma? Tak jako takový typ. To vůbec ne nemůže tušit, to téma. Jako to. to je prostě, je to, pět otá je, to, je to, pět otázek, že jo? Jo, je to pět otázek a prostě budeš mít buď 0, 0 z 5, nebo 3 z 5, nebo 5 z 5. Takže téma dnešního kvízu je jídlo. Ajajaj, no. Co, myslíš, že to nedáš? Moje zkušeno, zkušenosti s vařením, e, mám rád koření, e, rád si umím jako věci dochutit, ale e, nejsem zaš, zas takovej jedlík a neznám moc speciálních jídel, no, tak, tak vidíme. Jo, hele, o vaření to e, prakticky nebude, bude to spíš takový obecný, jo, a dost e, nezdravý jídla, jo, takže... Ježíš, no tak to jsem úplně jako proti nezdravým jídlům. No. Hele, tak schválně, zkusíme. Jak jsme se tady bavili o, tý, o, tom ananasu na pice, tak kde si myslíš, že vznikla pizza Havaj? No jelikož bych typnul úplně něco random ve světě, tak řeknu na Havaj, no. Bohužel na Havaj to není. Je to dost zajímavý, že to ani není nějaká země, kde by bylo extra teplo, protože je to Kanada. V Kanadě, no víš, tak to bych jako vůbec netypl, no. Potom tady taky je ještě jedna otázka ohledně místa a to, kde vznikl hamburger. Těhlech nezdravých jídel já se jako straním, no. Až to, počkej, až to zjistíš, tak se budeš chytat za hlavu, to ti jakože je... V Texasu? Takže moje odpověď Texas asi je zbytečná, no. Není to tak, je to, je to Německo a vzniklo to ve městě Hamburg. <laughs> <laughs> jo, podle... No, tak tady už je nějaká spojitost s těmi názvy, ale... No, právě proto jsem si říkal, že se budeš chytat za hlavu. E, máš rád fast foody? No, to jako určitě nemám, jelikož říkám, že se straním nezdravých jídel, tak... Nemáš, nemáš. Dobře, a, ale, ale znáš aspoň ty názvy, ne? No, dva. Dva, dobře. Tak snad ty dva mám tady. No, doufám. E, kde byl úplně první, jaký uh, řetězec byl úplně první fast food na světě? No, co já vím o KFC? Těsně vedle byl to Mekáč, je to McDonald, to byl úplně první fast food na světě. Aha, já, já, hm, já jsem neodpovídal, ale nevadí. Aha, tak promiň, ale už si řekl KFC, tak sorry. No dobře, já jsem řekl, co já vím o KFC, eh, takže to ukradli nějakým dvou a že to byl strašný podvod a Chtěl jsem říct, že toho moc nevím o Mekáči právě, no. Takže bys odpověděl Mekáč, myslíš? Já, já si myslím, že se, že bych odpověděl Mekáč, no, ale a, nevadí, nevadí. Dobře, tak ti připočináme ten bod, protože jsou tady fakt těžké otázky. A ten bod ti dám, jakože... E, teď se dostaneme teda k tomu fast foodu, který jsem ti uznal jako e, to. A to je, co znamená zkratka KFC. Kentucky Chicken, ale to... nevím. Je to samozřejmě anglické, nebo... Am anglická značka, teda značka, zkrátka, takže je to je v angličtině. Já ne, no, no, tak to řekni. Je to Kentucky Fried Chicken. Fried, no, no, něco takového jsem myslel, no, ale jako jo, no. No, jasně, dám ti, dám ti půl bodu, jako uhodl si Kentucky Chicken, to, to ti dám půl bodu určitě, to je jako, to je dobrý. No tak, dobře. A poslední, a tohle, to jsem ani já nevěděl, to jsem si tak jako googlil. A tohle bych ani nevěděl já, ale aby jsme se dostali, aby jsme se dostali k, ke zdravějším jídlům, tak co je nej, nejstarším ovocem pěstovaným člověkem nebo lidmi? Nejstarší ovoce pěstovaný? Uh, můžu ti poradit, v Česku to neroste a je to spíš, teď nechci říct blbost, ale podle mě to je spíš jako Ázie. A můžu ti tady dát teoreticky uh, tu, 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 takovou nápovědu. Bude taková blbá, ale je to nápověda, pořád. Mm, no, tak je, dobře, ale i tak no i tak můžeš. Jmenuje no. se to, jako. Je, je, ten název je prakticky stejný, jako je název jednoho ptáka, který v Čes, žije v Česku. Tak, tak buď nejsem znalec ptáků, nebo, ne, nebo neznám ovoce. Já nevím, avokádo. Není to avokádo, jsou to datle. A datle. Hmm. Proto jakože datel, jakože jo, no, prostě tak. Toho já jsem teda moc jako v přírodě neviděl, datla, no, to je pravda. Tak a teď jdeme na, teda získal si jeden a půl bodu z pěti, což na tyhle těžké otázky je docela dobrý a na to ještě, že nemáš moc rád fast foody a nejíš moc takovýhle jako jídlo. Podle mě docela jako v pohodě. A teď tady mám otázky od fanoušků, jo? Aha, no, vidíš, to je důkaz toho, že já vůbec nevím, co se děje na Instagramu. Jo, dal jsem na Instagram uh, Stories, kde mi lidi měli psát otázky na tebe. A mám tady uh, šest otázek, a potom poslední jednu otázku, a to už bude konec. První otázka, jak se máš? Uh, mám se dobře, ale jsem na krásném rozhovoru. Lepší to být nemůže. Jo, jo, baví tě rozhovor? Baví tě rozhovor? Moc mě baví. To je dobře. E, budeš mít někdy svůj vlastní podcast? Já si myslím, že ano. E, jo, sice jako teď to hnedka nebude, e, jednak pak ještě začnu s tím streamem, ale určitě by mě to bavilo. Možná až bude nějaká lepší přenosná technika, že bych to nemusel dělat jako doma když, když tady mám počítač k dispozici, tak můžu hrát nějakou hru, jo. Tak je zbytečný jenom na, jako natáčet zvuk svým způsobem. Ale jo, líbilo by se mi to, až budu mít nějaký zaměření. Hele, třeba podcasty o tom legu bych chtěl dělat. Já tady takovou, dělám takovou velkou přestavbu u mě. A mě by přišlo zajímavý, kdybych prostě sem vyprávěl o tom, co jako tady dělám přesně. Jo, jo, to by bylo určitě zajímavý, jako to je dobrý nápad, fakt, jako, uh, co, co chystáš natáčet v blízké době? Už jsem trošku říkal subnautiku, to ještě žádné video vydané není, to chystám natáčet a no uvidíme, jak budou chtít lidi, ale mohl bych trošku zkusit ten Eurotrack Simulator 2. Teď jsi mi připomněl ten Eurotrack, si pamatuju jak si teď nedávno byl na jednom streamu u jednoho youtubera, tvýho oblíbenýho, a jeden uh, kluk tam psal komentář, uh, nebo komentář, psal do chatu, pr, uh, proč nenatáčíš jenom SnowRunnera, tak bych tady chtěl jenom divákům říct, že ono to není jenom o tom, jakože... Uh, co má kolik zhlídnutí, jaký video, ale ono je to i o tom, co toho daného tvůrce baví, takže... No taky a k tomu chci dodat, čím víc her já budu točit, tím větší publikum oslovím a tím víc můžu to publikum naladit ještě na ty další hry, co hraju. Takže takhle můžu roz, rozšířit jako všechny ty hry právě. Uh, pak je tu otázka, co chystáme my dva spolu za video? Uh... <laughs> Takže bychom vyrazili na fontánu, co Co myslíš? Jo, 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 jasně, spo spontánní výlet, normálně k fontáně. Ne, Nevím, jako Můžem klidně něco natočit, jestli byste chtěli určitě e, rádi něco natočíme podle mě, jakože. No. No, napište tady do komentářů, co by mohli natočit. No, jasně. Vy, vy co posloucháte na Spotify, tak vy jasně nic napíšete, ale můžete jít na YouTube a vy že tam nejsou komentáře podle mě. No a jo, myslím, že nejsou. No. Uh, a potom teda poslední otázka od fanoušků, co si dělal o prázdninách? Tak já jsem o prázdninách si rozmýšlel ty hry hlavně a hlavně jsem se zase vrátil k tomu natáčení, protože já jsem měl tu pauzu, nějakou hlavní přestavbu, změnil jsem si uh, prostě nick, změnil jsem si tady logo a uh, hodně se to pro mě změnilo, byl jsem na tý dovolený, chtěl jsem natáčet uh, ty výlety, ale víc mě chytly teda ty hry a já myslím, že podle mě to má úspěch a mě to baví, takže jo. Jo, to je, to je super, jsem rád, že se k tomu vrátil a je vidět, že, že, ty zlínu ti jdou jako dost líp teď, než předtím. Má na tom zásluhu jeden kamarád, no. Tomu tímto děkuju, jestli teďko na to kouká. Jo, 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 to jsi mi říkal, to, to vím. No, když jak mu to pošle, ať, co? Ať sleduje podcasty. E, no, dobře, tohle byla teda poslední otázka od fanoušků a teď jdeme na moji úplně poslední otázku. A to je, jaká je rada pro lidi, kteří začínají nebo už začali natáčet na YouTube? Rada? Nezdávejte to, i když vás nikdo nesleduje. Jestli streamujete, klidně streamujte, i když se na to nikdo nedívá. Hlavní je, abyste vy si na to zvykli, aby vás to bavilo a vás to může bavit, i když se na to nikdo nedívá. Obzvlášť u těch streamů, prostě, když pak někdo uvidí tu vaši tvorbu a bude tak dobrá, protože máte zkušenosti z těch dob, i když vás nikdo nesledoval, ale vám se to dařilo pořád lepší a lepší, tak když vás pak někdo takhle uvidí, tak se rozšíříte strašně rychle. Takže určitě nevzdávejte nic, má to smysl. Když jste s tím začali, měli jste dobrý důvod, není důvod to ukončit. Jo, s tím jakože absolutně souhlasím. To jako, to bylo hodně pěkný, jako hezký stořek, jakože určitě nevzdávejte to a podle mě tam, tam je i dost hlavní ta, jakoby to, jak často se vydává. Jednou týdně stačí, ale je lepší jednou týdně, než jednou za měsíc, protože ty lidi se tam udržíte a... Je asi lepší nějaký pravidelnější vydávání, no. Jo. A třeba i mít jakoby čas a den, kdy prostě vydáváte, aby si ty lidi řekli, jo, on je pátek, já nevím, 12 hodin, tenhle můj oblíbený uh, creator uh, vydal video, už se na něj jdu podívat, aby to měli ty diváci zažitý a prostě... Tak já to mám vždycky ve stejnou dobu. Já taky, já taky vždycky v pět hodin a nikdy díl, nikdy dřív. Nemám teda určitý den, asi neděle a teď asi i středy. Já to mám vždycky v pa já to mám v 15 hodin v sobotu vždycky. Prostě nevzdávejte to, nevzdávejte to. A já doufám, že se vám teda dnešní podcast líbil. Pokud byste chtěli další podcast tady s Tatrákem nebo i s někým jiným. Určitě bych plánoval i další podcast s tebou, s tebou se skvěle mluví takhle. No já děkuju. Já bych ti mohl dát i nějaký návrhy na lidi. Jo, to jsem rád, já tady mám ještě jednoho klučinu, a ten nevím, jestli mi odepíše. To je docela, o trochu větší youtuber. Má skoro, mám... má, podle mě skoro 5000 uh, sledujících. No tak když tak mi potom dáš tipy. Uh, já doufám teda, že sám One Man Cast líbil. Uh, s Tatrákem může být víc dílů, byl bych za to i rád a my se uslyšíme u dalšího podcastu nebo se uvidíme u mě na YouTube. Třeba i ve videu tady s Tatrákem. Takže se mějte a čau čau. Zdravím, mějte se.